Aí já sendo um gente que é new year. Ah, então nesse deixei vídeo as bem que eu tô. O segundo vídeo hoje já, agora tô aqui com menos info. Spousta vás nevidělo jiné video, to je ten nějak selfie. To nikdo neviděl, nevím proč. Viděl jsem to jenom já. Vždycky, to video bude hotový, tak vždycky to smknu já a podobně všichni. A u toho jak selfie, to nikdo neviděl. Ok. Tato se, kde mám tu pizzu, jeden světový pohenový svět. Ale není to Forge. Je to normální jiná usvácka. Bez modu. Ale protože tam když jsem cítil se mody a udělal tam i tam těch modů, tak by to nějak nešlo. Nevím proč. Tak je, ale uvidím, co se dá dělat, já to asi napravím a nebo že se u tu pici, u tu stofnou fka nečijete. Tak jo. Jsem trochu unavený z toho, že hej, tancuju, jo, ale nebo bum, nejdřív taková unava. Nevím z čeho. Tak jo. Uvidím se asi u většího videa, tohle je takový informační, jo, nejde nic zajímavého, je to info, takže jo, uvidím se u většího videa, zatím, čus.